Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Robloxu a dneska se spolu zahrám zase Fame Simulator, dlouho jsem ho nehrála a teďka jsem tady trošku farmila, aby jsme se mohli dostat dál, aby jsme mohli něco hrát. Ale první, co se uděláme na začátek, tak bude, koupíme si za 1 000 000 nového fanouška. Takže si ho jdeme krásně pořídit, protože sice mám 3 za těch 125, ale už to nestačí. Už to fakt nestačí, Husté, husté. A jak tak vidím, tak mi tady hraje i Václav. No nic, já si předělám 50 jedničku a dám si pryč tohodle. Ten se mi moc nelíbí. Dáme si tohodle. Takže už máme krásného červeného nového. A tady máme pomalého. Super. Samozřejmě během cesty si tady něco nafarmíme a potřebuju 7,5 milionů, takže během cesty to snad dáme, takže tady vezmem bedínku, tady vezmem bohužel jenom ty 3. No, bude nám to teďka chvilku trvat, že jo, než tam doběhneme zase. A dobrý, naštěstí, ty moje už fakt jako hodně dobře farmějí, teda tady jim to furt stále trvá, že jo, komu by to netrvalo. Ale tak nevadí, běžím ještě jeden. Tak ho třeba dáme sem. 7,5, 61 tisíc, super. Takže tohle musíme pak vylepšit. Samozřejmě pak si zase koupíme za 1 000 000 další 2, aby jsme měli. Jo, lidi, teďka jsem nekoukala, já už na to mám. Tak jdem dám. Londýn. No jasně, že kupujeme. Sakra, co to znamená, jako, no. Vypadá to divně, nevím, co to znamená, prostě 2 šipky, prostě šipky. No, dobrý, 2 už mi přišly, ten 3. už mi taky běží. Jasný, tím to bude trvat sakra dlouho, ale tak nevadí. A já asi během cesty Tokio, sakra, se zase musím vrátit až na druhou stranu. Takže chvilku na tohle počkám, hezky si sbíraj a běž, nebo kluci, víte co? Já nevím, bych ho chtěla nejdřív poslat, abyste mohli jako farmit všichni. A jdem si pořídit další 2. 2 fanoušky. No nic, jdem si pořídit další 2, protože chci prostě za 1 000 000 a 10 minut, na to nemám. Takže si koupíme 2 za 1 000 000, aby jsme mohli vyměnit, pardon, hoši, vyměním vás. Oh, tofu, ten vypadá blbě. A ještě jedno si pořídíme. A rovnou si je vyměníme. Oh, jsem ráda, že zatím vždycky máme někoho jiného, že jakoby, že se nám neopakují. Takže tohodle si ho nasadíme, equip a tohodle. Mám je? Super, jdem se teleportovat do Dallasu. Oh, super. Super, super, jo, tam nejdu, já jdu sem. Tak to vezmeme tady po cestě, tamhle vezmeš další bedínku a jdem sem. A teďka jsem si všimla, že tady hraje i jiná hudba. Taková zvláštní, nevím k čemu bych to asi přirovnala, asi k něčemu. Je, tofu tady máme u sebe. Tofu, běž. A tyhle bedny jsou zaseklý. Tofu, běž na támhletu. Tohle ten je taky náš? Jo, tak tebe taky pošleme na další bedínku. A kde máme toho 3.? Jo, tady. Už se nám trošku zvětšili. 51, 51 a 0. Jasný, tak ještě ne, nevadí. Teď jdem si pořídit lepší foťák, protože s tímhletím to fakt dlouho trvá. A chci fakt jako jim trošku pomoct, ať tady prostě nejsem až do zítra. I když to budu i tak. Tak tady si domůžem dovolit. My máme tenhle ten s hnědej za 75 tisíc, 5 milionů, za 5 milionů. To nevypadá špatně. Hmm. Tak jak si pořídíme za 5 milionů, kolik dá? 20 tisíc, no to už není vůbec špatný. Ale zase mi to bude strašně moc dlouho trvat, než nasbírám prostě ty tisíce, že jo. No nevadí. No lidi, můj cíl na dnešek je aspoň si pořídit ještě jednoho panáčka za těch 10 milionů. Ale můžu vám říct, že tady točím už 12 minut a vidím to tak, že až to se stříhám, tak tam bude necelých 5 minut, takže je to úplně katastrofální tohleto. Jak to dlouho trvá. Kdyby člověk u toho usnul normálně.
Ale tak nevadí, zbývají mi poslední 2 milionů. Milionů? 2 poslední miliony. A to ono. Tady usnu. Lidi, právě jsem, právě mám jeden, teda, já nemám dneska normálně počítat, 10 milionů a jdem si pořídit teda toho panáčka za těch 10 milionů. Tím končím, protože fakt to trvá strašně dlouho. No, budu to muset hrát i přes týden, abych mohla o víkendu zase natočit o tom video. Ale tak to už snad bude lepší. Tak jo, jdem se podívat, co dostaneme. Ježíš Maria, co to je? To je divnej. 60. A za koho to dáme? Za koho to dáme? Který se mi líbí? Tak zatím za tohleto. A tohleto si tam přibereme. A prostě mám krásný 3 chlapce. No, doufám, že to přes týden doženu ty peníze nebo ty fejmy, abych mohla, abych už byla dál. Teda, budu se snažit, jo, nic neslibuju, ale budu se snažit. A my se uvidíme u dalšího videa, protože fakt tady na to nemám nervy. Hrozný. Mějte se krásně a čau.